Tak Martine, ty jsi už v Dukle pár týdnů, jak pro tebe probíhá to zžívání s týmem a jak se ti tady zatím líbí? Dobrý den, tak já si myslím, že s žíváním nemám problém, jelikož parta tady je super, na to si nemůžu stěžovat. Myslím si, že kluci tady jsou jakoby v pohodě. Co se týče realizačního týmu, tak to si myslím, že je všechno taky naprosto v pohodě, jsme si s klukama sedli i s realizačním týmem a řekl bych, že tréninky jsou na dobrý úrovni, že většinou všechno máme na hřišti, takže hodně s balonem. Krom teda jednoho, kdy jsme si trochu mákli na kopci, ale jinak si myslím, že zatím všechno super. Tady jsi řekl něco o máknutí na kopce, jak se ti líbí kondiční tréninky s naším Lukášem Stránským, o kterých hodně kluků říká, že jsou poměrně drsné. Tak jestli můžu říct, tak já jsem zvyklý tak nějak trochu z Varnsdorfu, kde jsme měli podobného kondičního trenéra, takže s tím jsem tak nějak jsem přišel, s tím jsem neměl problém. Takže kondiční trenér si myslím, že zatím taky super, říkám převážně to všechno zatím na hřišti. No a když máme něco s kondičákem, tak se to dá zvládnout. Jak zatím hodnotíš ty svoje odehrané zápasy? Vím, že jsi nastoupil například v Padletovém poháru nebo je dneska proti Pardubicím? Tak za sebe, jestli můžu říct, tak dneska si myslím, že to byl celkově náš nejslabší výkon, druhý poločas. Ale zápas s Vlašimí a s Jihlavou si myslím, že měl dobrou úroveň, že jsme byli lepším týmem pokaždý. Ale dneska ten druhý poločas si myslím, že druhý poločas, že to nebylo ono. Těší se na soustředění, že vypadnete z města a budete vlastně jenom s týmem a moci se soustředit pouze právě na fotbal? Jo, tak určitě, tak vždycky ty soustředění jsou takový stmelení týmu a myslím si, že tam ty tréninky už budou spíš takový jakoby taktický, takže jakoby ta hrubá fyzická příprava, kterou jsme měli tady, takže tam už to budeme ladit spíš do té taktiky, že už to bude takový lepší. Děkujeme.